Otevírám toto slavnostní svatební shromáždění. Pozdravím pokoj vám. Vítejte všichni, kteří se přišli pozbudit, radovat se společně s Tomášem a s Ivanou. Ivetou. Tak jo, už mám minus 10 bodů. A to jsem začal na minus 20. Ptám se proto nejdříve tebe, Tomáši. Vstupuješ do manželského svazku dobrovolně a z vlastního rozhodnutí? Ano. Ptám se i tebe, Iveto. Vstupuješ do manželského svazku dobrovolně a z vlastního rozhodnutí? Ano. A teď vás poprosím, abyste to ano stvrdili výměnou svatebního prstýnku.